nemáš na cigánské kokoty na sebe bereš. Počupko, ja ti dám cigánskeho kokota, môj Máša ti dá kokota do huby. Ten starej, ten černej. Poď, asi ťa stejne chytnú, i když chcípneš, asi ťa chytnú. Ja nosím takové nůžky na ní, ale ja ji doholou dělám, chlapastru dělám. Ja ji ukážu, co to je cigánka. Ona bude chtít cigánský kokoty. Tolik cizinců má, nejde za cizincima. Chytla si blbečka ze školy. Oblbla ho ze školy, ani do školy nenechá. Ona bude zabita. Ona bude zabita, ať si ho nevšimá. I když ji bude volat, tak ať si ho nevšimá. Za chvilku přijdou holky, tady byl hoří dneska. Čupko, zavolej policajty, Čupko, nechám tě sebe. A Peťu, dneska mu nohy, ruce zlomím, Čupko! Tady budeš mít každý den peklo. Já tady budu spát celý týden, Čupko jedna, dokud si tě nechytnu. Neznáš tu Veroniku, tu Čupku, velej. Neznáš, ta Čupka jedna zkazila mi syna. Zkazila mi 17letýho syna, ta Čupka. Cigánskýho kokota chce. Nevím, jestli nějakýho tam černocha, ale mojího cigána. I když chcípne, nebudeš ho mít, protože já tě stejně zabiju. Já ti dám, počkej. Já ti dám pět. Další den tady budu Čupkou, celý týden, dokud tě nechytnu. A já si zjistím, kde dělá tvoje máma, Já si zjistím, kde dělá tvoje máma. Já si ji zpracím. Že tady budu do rána. Nejde ani na okno, stejně Čupko, já tě chytnu. Za chvilku přijdou holky s autama taky. Čuzo jedna, cigánskýho kokota chceš? Vem si černocha nějakýho. Celý týden ty kuto tady budu.